program gra. Dobrany! Nie. No. Dobrze! Dawaj! Jezus! Super! No. Dobranki! Jeden krok! Jedeś! Dobrany! I to kluka nechej chyta, ten je výborný. Že je výborný? To je úplně... V životě to nás... No! Ten je výborný. Vždycky chtěl vyzkoušet, jak to bude na bráně vypadat. Vstávej, Michal! Vstávej! Pojďme! Jory se šikovný, mi se líbí, jak smíňa. No. No, musí to být. Kde si po něm, tak to má být. Tak si musím improvat rozpo. Nečeká, co ho trefí, má se ani nikto hře. Na to, že to má poprvé v životě. Lapačku a všechno, tak to je obdivu hodně. A podiv, podívej se. Je jedna, je nerozhodnuto, jo? To bude odměna dneska. No. Váš jede. Jede, no, on je vždycky úplně první. Tak asi vrácení kolena, no. Zůstal stát jenom narazil do něj. Jo, odjel to loko. Jede přes mrtvo, musí se dívat, musí se vednout hlavu, musí se dívat na to. Drž! Prostě! Já myslím, že já na... Tak teď pozor. Dobře, Roman! Jo. Nevadí, rej. Nevadí! Pojďme, Krnov, pojďme! Neboj se, vůbec. Pojď tebe, pojď! A my jezdíme taky do Opolí nebo do Vítkovic, na zápasy, no. Má to načtený, je to vidět. No. Skor.
Bel. Leva!